V mystické říši astrologie na nás říjen 2023 září jako zářivý vesmírný drahokam a nabízí lákavou směs kouzel, dobrodružství a transformace. Když se vydáme na tuto nebeskou cestu, hlavním tématem, které bude rezonovat všemi znameními zvěrokruhu, je: přijměte svou vnitřní magii. Představte si gobelín utkaný z hvězdného světla, kde vesmír šeptá velkolepá tajemství a maluje oblohu dosud neviděnými odstíny. Tento měsíc nebeská energie proudí jako éterická řeka, posiluje mladé i staré a vlévá do jejich duší nový smysl pro úžas a možnosti. Okouzlující záclony noční oblohy vyzývají všechna znamení zvěrokruhu, aby prozkoumala hlubiny své bytosti a odemkla v sobě nevyužitý potenciál. Stejně jako souhvězdí rozprostírají v obrovském vesmíru, budou se i říjnová dobrodružství rozprostírat široko daleko. Ohniví a odvážní berani budou neohroženě kráčet vpřed a přijmou výzvu k odvážným eskapádám, které zažehnou jejich srdce vášní a vzrušením, a býci vytrvalí a věrní budou přitahováni k opětovnému spojení se světem přírody a budou nacházet útěchu a inspiraci ve velkolepé tapisérii přírody. Blíženci, vesmírné služebnice komunikace budou tento měsíc stoupat stále výš a okouzlovat všechny, s nimiž se setkají, svým duchaplným šarmem. Rak, hluboce emocionální a intuitivní, bude veden k přemýšlení a péči o sebe a nalezne útěchu ve skrytých tajemstvích měsíčních nocí. Lvi se budou točit uprostřed kosmického tance sebevyjádření a budou se vyhřívat v záři svého vlastního jasu. Co se týče panen, jejich bystrý zrak a pečlivý smysl pro detail je vybaví schopností bezchybně zhmotnit své sny. Klidné kouzlo podzimu podnítí ve vahách potřebu harmonie a přiměje je vyhledávat klidné vztahy a pečující vztahy. Štíři, věštci zvěrokruhu, pocítí v žilách příliv transformační energie. Jako znovu zrození Fénixové se povznesou nad popel a chopí se příležitosti k hlubokému citovému růstu. Střelci, věční dobrodruzi si budou libovat v bezbřehém hřišti poznání a objevování a zaměří se na získávání moudrosti ze všech koutů světa. Kozorozi se svou pevnou a neochvějnou povahou si uvědomí, jak důležité je najít rovnováhu v profesním i osobním životě a budou se s neochvějným odhodláním snažit dosáhnout svých snů. Vodnáři, nebeští tvůrci snů, zjistí, že jejich vynalezavá mysl hýří nekonečnými možnostmi a je připravená odhalit tajemství vesmíru. A v neposlední řadě se něžné ryby ponoří do nadpozemského tance tvořivosti a nechají svou představivost vzlétnout jako třpitivé rybky v křišťálových vodách. Jakmile nás mystické energie měsíce října obklopí, pamatujme, že v každém z nás se skrývá jiskra vesmírné magie, která čeká na své zažehnutí. Tento měsíc je pozvánkou k tomu, abychom si vychutnali svou individualitu, přijali zázraky vesmíru a využili nebeské síly, které vedou naší cestu. Vydejme se společně na toto vesmírné dobrodružství, protože v těch astrálních úrovních se skrývají klíče
k odemčení našeho největšího potenciálu a probuzení magie, která se skrývá v každém z nás. V pokračování astrologické předpovědi na říjen 2023 se ponořme do okouzlujících událostí, které provázejí novoluní 14. října a úplněk 28. října. Novoluní, které 14. října ozdobí naši jiskřivou oblohu, vyvolá kouzlo, které hluboce rezonuje v našich duších. Tento lunární tanec přináší příležitost k transformaci a znovu zrození a předznamenává novou kapitolu naší vesmírné cesty. S měsícem v charismatickém znamení Vach prostoupí atmosférou pocit harmonie a rovnováhy. Představte si nebeský taneční sál, vyzdobený honosnými lustry a zářivými květinami. Planety se točí v elegantní souhře a my se ocitáme v ladném valčíku života. Toto novoluní nás dráždí vyhlídkou na nová spojení a harmonické přátelství, partnerství, ať už se jedná o romantické, profesní nebo přátelské vztahy. Vesmírné energie se spikly, aby nás spojili se spřízněnými dušemi, které sdílejí naše vášně a sny. Možná právě během improvizovaného rozhovoru na tomto éterickém plese potkáte někoho, kdo vám otevře srdce a rozšíří mysl. Zatímco vám skrytá luna šeptá do ucha sladká tajemství a podněcuje vás k prozkoumávání neprobádaných území, rozkvétá vaše vesmírné spojení. Společně se vydáváte na cestu sebepoznání, překračujete hranice všednosti a dotýkáte se hvězd. A nyní přesuňme svůj pohled na podmanivý úplněk 28. října. V jeho nadpozemské záři se přeneseme do mystického lesa, ozářeného zářivými paprsky luny. Úplněk vychází v mystickém znamení býka a vede nás do světa smyslnosti, stability a uzemnění. Představte si měsíční mítinu, kterou ozdobí okouzlující květiny a magické bytosti. A nebeský orchestr nám servíruje symfonii sladkých melodií a rozjitřuje naše smysly, když přijímáme bohaté dary země. Tento úplněk nás vybízí k tomu, abychom si dopřáli prosté radosti a znovu se spojili s fyzickým světem kolem nás. Vyzývá nás, abychom se kochali krásou přírody a vychutnávali si slastné pocity, které nám život nabízí. Za okouzlujícího úplňku se odevzdejme transformační síle planety Země. Věnujte chvíli tanci na boso v měkké trávě a vnímejte jemné laskání tajemného větru na své kůži. Dovolte měsíčnímu světlu, aby proniklo do vaší bytosti, probudilo vaši vnitřní sílu a oživilo vaše spojení s přírodním světem. Zatímco novoluní 14. října nás láká do světa harmonických spojení a vyzývá nás, abychom přijali živé energie spřízněných duší. Úplněk v býku 28. října nás uvede do klidného tance se zemí a připomene nám, abychom si vychutnávali prosté radosti života. Pamatuj, milý poutníku, že vesmír oplývá možnostmi, které čekají na tvé objevení. Přijmi kouzlo, které se pod vlivem těchto nebeských událostí rozvíjí a nech své srdce osvítit láskou, radostí a klidem, které nám hvězdy propůjčují. Beran. Vítejte, ohnivý berani.
Jako průkopníci zvěrokruhu jste vždy připraveni pustit se do nových dobrodružství a dobývat nová území. Tento měsíc není výjimkou, protože vesmír je připraven přinést vám vzrušující příležitosti a výzvy, které podpoří vaši silnou energii. Vaše kariéra a finance budou tento měsíc stoupat k výšinám. Vesmír vás obdaří asertivitou a odhodláním, takže nastává ideální čas pro realizaci vašich profesních cílů. Využijte příležitosti a podnikněte odvážné kroky směrem ke svým snům. Buďte otevření novým spolupracím a zkoumejte inovativní nápady. V oblasti financí vás vaše instinktivní rozhodovací schopnosti povedou k rozumným investicím. Ale i tak, nezapomeňte si zachovat vyvážený přístup a praktikovat obezřetné hospodaření s financemi. Láska doslova visí ve vzduchu, milí berani. Bez ohledu na to, zda jste svobodní nebo ve vztahu, očekávejte příjemná překvapení a příležitosti pro srdeční spojení. Ti, kdo hledají lásku, budou mít jakési magnetické kouzlo, které přitáhne potenciální partnery. Ve stávajících vztazích budou létat jiskry, protože objevíte nové možnosti vzájemného růstu. Zásadní význam má komunikace a porozumění, a proto si udělejte čas na naslouchání a vyjadřování emocí, abyste prohloubili své pouto. Tento měsíc dejte přednost své fyzické i duševní pohodě, milí berani. Vesmír vás vybízí k nalezení harmonické rovnováhy mezi prací a péčí o sebe. Věnujte se činnostem, které omlazují vaše tělo a uklidňují mysl. Pravidelné cvičení a zdravá strava posílí vaši energetickou hladinu a umožní vám překonat všechny výzvy, které se vám postaví do cesty. Nezapomeňte zvládnout stres pomocí technik všímavosti nebo vyhledáním podpory u svých blízkých. Vesmír vám nabízí šťastné dny, kdy můžete zahájit důležité akce, začít projekty nebo plánovat budoucnost. Věnujte zvýšenou pozornost 5., 13. a 22. říjnu, protože tyto dny jsou pro vaše úsilí příznivé. Buďte však ostražití 17. a 28., protože se mohou objevit potenciální překážky. Důvěřujte svým instinktům, zůstaňte houževnatí a vytrvejte. Přijměte plameny vášně, které ve vás dřímají, milí berani, neboť vás povedou k opravdové velikosti. Věřte ve svůj nekonečný potenciál a nechte svůj vnitřní oheň, aby rozzářil svět. Vaše šťastná čísla na měsíc říjen jsou 8, 15, 27, 34, 41 a 48. Bík. Milí bíci, říjen sebou nese nádech uklidňující energie, která vám dodává stabilitu a jistotu. Jste známí svou trpělivostí a silným připoutáním k materialismu a tento měsíc bude pro vás příležitostí nalézt vyvážení mezi zajištěním svojí bezpečnosti a otevřením se novým zkušenostem. Připravte se na vzrušující dobrodružství, která vás čekají ve všech sférách života tak, abyste mohli rozkvést jako nádherný květ. V oblasti kariéry vás čeká vzestupná křivka. Vaše pečlivost a důslednost se konečně dočkají své odměny. Přichází období, kdy budete mít možnost ukázat své schopnosti a svou hodnotu.
Avšak nezůstaňte jen u dosavadní pozice. Je čas myslet na budoucnost a rozvíjet své dovednosti. Finančně se vám tento měsíc zadaří, ale buďte opatrní při výdajích. Dopřejte si radost z materiálního blahobytu, ale pamatujte také na dlouhodobou stabilitu. Očekávejte vášnivé okamžiky a nové romantické příležitosti v oblasti lásky. Pokud jste ve vztahu, vaše spojení se prohloubí a vzájemná láska zažije nové vrcholy. Pokud jste však single, říjen vám přinese možnost setkání se zajímavými a fascinujícími lidmi. Zlepšení partnerských vztahů může být založeno na otevřené a upřímné komunikaci. Buďte připraveni vyjádřit své touhy a potřeby svému partnerovi. Ve fyzické oblasti se můžete konečně těšit na zlepšení. Zvýší se vaše vitalita a energie, což vám umožní vykonávat své povinnosti s větší lehkostí. Je však důležité udržovat rovnováhu mezi prací a odpočinkem, abyste předešli vyhoření. Také se zaměřte na svoje duševní zdraví a dodejte své mysli pozitivní myšlenky. Uvědomujte si i ty drobné radosti, které vám život přináší. Vaše nejvhodnější dny pro významné akce jsou 9., 16. a 23. října. Tyto dny jsou pro vás příznivé a nabídnou vám energii, kterou potřebujete k prosazení svých plánů. Avšak berte na vědomí, že na konci měsíce se můžete setkat s drobnými obtížemi. Využijte svou pevnou vůli a schopnost přizpůsobit se novým situacím, abyste překonali případné překážky na své cestě. Každý nový den je nová šance přestat se ptát na minulost a ponořit se do krásy toho, co přichází. Vaše šťastná čísla na měsíc říjen jsou 3, 12, 22, 30, 37 a 45. Blíženci. Pro jedno z nejživějších a nejspolečenštějších znamení zvěrokruhu zlibuje tento měsíc živou tapisérii plnou dobrodružství, spojení a nečekaných zvratů. Připravte se na to, že se necháte unášet větrem změn a vesmír se spojí ve váš prospěch. Vaše profesní cesta se dostává do centra pozornosti, milí blíženci. Štěstí přeje odvážným a vy máte díky své vrozené zvídavosti a intelektuálním schopnostem potenciál dosáhnout přímo velkých výšin. Přijměte nové příležitosti a odvažte se snít ve velkém, protože vesmír vás obdaří potřebnými nástroji k úspěchu. Pozorně sledujte finanční záležitosti, protože moudré investice a zodpovědné sestavování rozpočtu vám pomohou překonat případné turbulence. V říjnu visí láska ve vzduchu i pro blížence. Ať už jste nezadaní, a nebo máte vztah, připravte se na příjemná překvapení a příjemné okamžiky vzájemného spojení. Stávající vztahy se mohou prohloubit a nezadaní by mohly narazit na spřízněnou duši na nečekaných místech. Chcete-li pěstovat harmonické partnerství, nezapomeňte otevřeně komunikovat, pozorně naslouchat a být ochotni ke kompromisům. Důvěřujte své intuici, milí blíženci, neboť ta vás dovede k lásce, kterou si zasloužíte. Upřednostněte péči o sebe. Tento měsíc je třeba věnovat pozornost vaší fyzické a především duševní pohodě. Věnujte se činnostem, které vám přinášejí radost a podporují relaxaci.
využijte své přirozené přizpůsobivosti a osvojte si nová cvičení nebo wellness praktiky, které pozitivně stimulují vaši mysl i tělo. Nezapomeňte účinně zvládat hladinu stresu prostřednictvím meditace, koníčků nebo kvalitně stráveného času s blízkými. Vesmír vám přináší celou kytici příhodných okamžiků. Ve dnech 4. a 18. října se vesmír příznivě naladí na manifestaci důležitých snah a zahájení dlouhodobých plánů. Pozor však na možné překážky 10. a 24. října. Pokud se objeví problémy, důvěřujte svému vrozenému důvtipu a přizpůsobivosti, že je překonáte s grácií a vámi vlastní odolností. Život je kaleidoskop možností, milí blíženci. Přijměte změnu, tančete s nejistotou a nechte barvy svých snů, aby vymalovaly plátno vaší reality. Vaše šťastná čísla na měsíc říjen jsou 7, 16, 25, 33, 42 a 49. Ach, milý raku, ty hluboce emocionální a intuitivní duše. Při vstupu do října tě vesmír obklopí jemnými energiemi, které podporují sebereflexy a vnitřní růst. Tento měsíc je čas přijmout svou citlivou povahu a využít svou intuici, abyste se vy, raci, mohli naladit na vesmírné vlny, které vás čekají. Pro ambiciózní raky v oblasti kariéry říjen přináší slibné příležitosti. Planety se seřadí tak, aby podpořily váš profesní růst a úspěch. Zvažte prozkoumání nových kariérních cest nebo převzetí dalších povinností, které by ukázaly vaše neuvěřitelné nadání. V oblasti financí buďte obezřetní, ale zároveň připravení využít nečekané příležitosti k většímu bohatství. Možná bude moudré požádat o radu finančního poradce, abyste si zjistili a zajistili, že jsou vaše úspory v skutku dobře spravovány. Pokud jde o srdeční záležitosti, milí raci, očekávejte vzrušující zvraty. Stávající vztahy se prohloubí v intimitě a přinesou vám chvíle božského spojení. Nezadaným rakům může nečekaný románek vyrazit dech. A tak mějte srdce otevřené příjemným překvapením, které pro vás vesmír chystá. A nezapomeňte, že klíčem k udržení harmonických vztahů je komunikace. A proto neváhejte svému protějšku vyjádřit své pocity a obavy. Vaše zdraví si zaslouží odpovídající pozornost. Tento měsíc dejte přednost péči o sebe a pečujte o vaši fyzickou i duševní pohodu. Věnujte se činnostem, které vám přinášejí radost a přispívají k vaší celkové vitalitě. Cvičení zaměřená na všímavost, jako je meditace či pobyt v přírodě, vám pomohou najít rovnováhu uprostřed každodenního schonu. Nezapomínejte na přestávky a hýčkejte se. Zasloužíte si to. Říjen je pro vás příznivý. 7. a 22. dne se hvězdy spojí v dokonalou harmonii a vytvoří ideální prostředí pro zahájení důležitých projektů nebo realizaci osobních cílů. Zůstaňte však ve střehu 14. a 29., protože se můžete setkat s drobnými překážkami nebo výzvami. V takových chvílích důvěřujte své intuici a využijte své přirozené přizpůsobivosti, abyste všechny překážky překonali s přehledem vám vlastním.
Život je tanec vesmírných rytmů a vy, milí radci, jste jeho ladným interpretem. Přijměte příliv a odliv vesmírných energií a vězte, že v každém vašem kroku se skrývá příležitost k růstu a transformaci. Dejte přednost lásce před strachem a nechte své světlo jasně zářit, aby ho všichni viděli. Pamatujte, milí radci, že nebeské síly se letos v říjnu spojují do jedné linie ve váš prospěch. Přijměte kouzlo, které vás čeká, a důvěřujte cestě, která začíná. Jste předurčeny k velkoleposti. Vaše šťastná čísla na měsíc říjen jsou 1, 11, 20, 29, 38 a 47. Lev. Vítejte, milí lvi, v majestátním měsíci říjnu. Jako vládci zvěrokruhu bude energie tohoto měsíce v dokonalém souladu s vaší odvážnou a charismatickou povahou. Využijte příležitosti, které se vám naskytnou, protože tento měsíc je příslibem velkých dobrodružství a možností osobního růstu. Připravte se na příval profesních úspěchů, milí lvi. Vaše přirozené vůdčí schopnosti budou během tohoto měsíce jasně zářit a umožní vám vyniknout ve zvoleném oboru. Využijte tohoto šťastného období k prezentaci svých schopností a ambicí. Dávejte si však pozor na přílišné utrácení, protože pokušení dopřát si luxus může být silné. Zaměřte se na rozumné hospodaření s financemi a jistě sklidíte dostatek ovoce. Láska je ve vzduchu, majestátní lvi. Ať už jste ve vážném vztahu, nebo stále hledáte svou spřízněnou duši, tento měsíc slibuje přímo hojnost romantických příležitostí. Otevřete partnerovi své srdce a s nadšením a sebevědomě vyjadřujte svou lásku. Ti, kteří již v partnerství žijí, využijte čas k opětovnému zažehnutí jiskry a posílení vztahu. Dopřejte svým blízkým mimořádnou laskavost a ohleduplnost a sledujte, jak se kouzlo lásky bude rozvíjet. Vaše zářivá duše se odráží ve vaší fyzické i duševní pohodě, milí lvi. Je však zásadní věnovat pozornost své hladině stresu. Upřednostňování péče o sebe a hledání zdravých způsobů, jak se zbavit stresu, vás udrží v optimální kondici. Najděte si čas na odpočinek, věnujte se činnostem, které vám přinášejí radost, a spojte se s přírodou. Pamatujte, že zdravý lev je šťastný lev. Vesmír vám tento měsíc požehnal několika šťastnými dny, milí lvi. 5. říjen bude obzvláště příznivý pro zahájení nových projektů nebo pro stupňování úsilí, které má velký význam pro vaši budoucnost. Nicméně 18. října buďte opatrní, protože se mohou objevit potenciální překážky. Zůstaňte houževnatí a věřte svým schopnostem. Neexistuje výzva, kterou byste nedokázali překonat. Věřte v sebe a ve vše, co jste. Vězte, že je ve vás něco, co je větší než jakákoliv překážka. Tato slova vám, milí lvi, připomínají, že máte neochvějnou vnitřní sílu a odolnost. Přijměte svou jedinečnost a nechte se jí vést ke splnění svých snů. Vaše šťastná čísla na měsíc říjen jsou 6, 14, 24, 32, 40 a 46. Pana. Milé pany,
připravte se na okouzlující auru, která vás v říjnu obklopí. Jakmile se listí zbarví do zlatova a plíce vám naplní svěží podzimní vzduch, budete se cítit více uzemněni a v souladu s okolním světem. Využijte energii tohoto období k tomu, abyste se vydali na cestu sebepoznání a položili základy prosperující budoucnosti. Pokud jde o vaši kariéru a finance, přináší říjen vlnu příležitostí. Je to ideální doba pro to, abyste podnikli promyšlená rizika a odvážné kroky. Věřte svým schopnostem a nebojte se vystoupit ze své komfortní zóny. Prozkoumejte nové cesty a rozšiřte si obzory, protože úspěch a uznání jsou na obzoru. Nezapomeňte moudře hospodařit s financemi, protože finanční jistota vám v následujících měsících zajistí pocit stability. V oblasti lásky vám říjen slibuje rozkvět partnerských vztahů a upevnění stávajících vazeb. Ti, kteří již v partnerství jsou, mohou i tak očekávat, že přeskočí další jiskra. Zažehněte plamen plánováním romantických výletů nebo překvapte svou drahou polovičku upřímnými gesty sympatií. Zaslouží si to. Nezadané pany mohou najít lásku na neobvyklých místech, takže mějte oči otevřené a přijměte kouzlo náhody. Nezapomeňte, že v každém vztahu je klíčová komunikace a proto věnujte čas naslouchání a otevřenému vyjadřování svých pocitů. V říjnu se jako u řady dalších znamení dostane do popředí zájmu vaše fyzická a duševní pohoda. Je čas upřednostnit péči o sebe a zaujmout holistický přístup ke zdraví. Zařaďte do svého denního režimu cvičení a zdravé stravovací návyky, abyste zvýšili svou vitalitu a hladinu energie. I když to může znít předčasně, vězte, že zima se blíží. Nezapomínejte na přestávky a odpočinek, protože zvládání stresu bude v tomto náročném období klíčové. Věnujte čas meditaci nebo se věnujte relaxačním činnostem, které vám přinášejí radost a vnitřní klid. Tyto šťastné dny si zapište do kalendáře, milé pany, protože v sobě skrývají veliký potenciál pro důležité snahy a významné milníky 5., 11. a 22. října. V těchto dnech se vesmír postaví na vaši stranu a podpoří vaše cíle a touhy. Dávejte si však pozor na možné problémy, které se mohou objevit 14. a 28. října. Pamatujte, že překážky jsou pouze převlečené příležitosti. Buďte odhodlaní a hledejte kreativní řešení, jak překonat všechny překážky, které se vám postaví do cesty. Až se vydáte na tuto nebeskou cestu, vždy pamatujte, že vesmír má pro vás plán. Důvěřujte kouzlu rozvoje vašeho života a věřte, že každá zkušenost, radostná i náročná, má svůj smysl. Vaše odhodlání a tvrdá práce vás povedou cestou k úspěchu. Přijměte svou vnitřní jiskru a nechte své světlo jasně zářit, aby ho všichni, ale všichni viděli. Vaše šťastná čísla na měsíc říjen jsou 4, 13, 23, 31, 39 a 44. Váhy. V říjnu se, milé váhy, připravte na jízdu na horské dráze plnou vesmírných energií, která vás jistě udrží ve střehu. Tento měsíc, který je známý svou pečlivostí a smyslem pro detail, prověří vaše schopnosti a může připravit nečekaná dobrodružství. Přijměte neznámé,
a důvěřujte své schopnosti přizpůsobit se, protože na vás čekají vzrušující příležitosti. V oblasti kariéry a financí vám říjen nabídne prázdné plátno, na které můžete namalovat svůj úspěšný příběh. Buďte otevření novým spolupracím a partnerstvím, protože přinesou nové nápady a finanční růst. Je ideální čas investovat do svých dovedností a znalostí, protože rozšíření profesních obzorů povede k nadějným příležitostem. Dávejte pozor na své finance a praktikujte obezřetné hospodaření s penězi. To vám zajistí stabilitu a připraví půdu pro budoucí prosperitu. Připravte se na amorovu smršť, drahé váhy. Říjen slibuje příliv romantické energie a šanci prohloubit stávající vztahy nebo potkat někoho skutečně výjimečného. Nezadané váhy by měly vystoupit ze své komfortní zóny a být otevřené nečekaným setkáním. Láska na vás může čekat tam, kde ji nejméně čekáte. Těm, kteří již žijí v páru, nabízí tento měsíc příležitost znovu zažehnout plameny vášně. Otevřeně komunikujte se svým partnerem a investujte čas do péče o váš vztah, abyste před sebou měli harmonickou a láskou naplněnou cestu. Říjen vám připomene, že byste měli upřednostnit svou tělesnou i duševní pohodu. Jak se váš rozvrh zaplňuje různými závazky, dbejte na hledání rovnováhy a dělejte si přestávky na načerpání nových sil. Zařaďte do svého každodenního života cvičení a zdravé návyky, abyste zvýšili svou energetickou hladinu a udrželi si jasnou mysl. Nezapomeňte, že péče o sebe není luxus, ale nutnost. A proto se hýčkejte, kdykoliv je to možné a kdykoliv je to potřeba, abyste bojovali proti stresu a udrželi si zdraví pod kontrolou. V kalendáři si poznačte 5. a 21. říjen, protože to jsou vaše šťastné dny, kdy můžete uskutečnit důležité plány. Vaše analytické schopnosti a smysl pro detail budou na vrcholu, což vám umožní činit moudrá rozhodnutí a iniciovat projekty, které v budoucnu přinesou ovoce. I když se 12. a 27. října mohou objevit problémy, nenechte se odradit. Zůstaňte soustředění, věřte svým schopnostem a v případě potřeby vyhledejte podporu. Tyto překážky vás jen a jen posílí. Přijměte neznámé, neboť v něm jsou ukryty klíče ke skrytým pokladům. S odhodláním a otevřeným srdcem vaše cesta k úspěchu a naplnění začíná právě teď. Věřte si, následujte své instinkty a nechte se vést kouzlem října směrem k vašim nejjasnějším snům. A pamatujte, že hvězdy se tento měsíc staví do konstelace ve váš prospěch. Přijměte dobrodružství, důvěřujte si a sledujte, jak vám vesmír před očima rozvíjí své zázraky. Carpe diem, tedy užívejte dne. Vaše šťastná čísla na měsíc říjen jsou 9, 10, 18, 26, 35 a 43. Štír. Vítejte, milí štíři. V nadcházejícím vzrušujícím a transformačním měsíci jako vodní znamení disponujete hlubokou emotivní a intuitivní povahou, která vás odlišuje od ostatních. V říjnu se připravte na to, že využijete svou vnitřní sílu a s důvěrou se vrhnete do neznáma. Přijměte vítr změn a nechte se vést svou charismatickou energií na této neuvěřitelné cestě. Tento měsíc zažijí štíři příliv příležitostí a profesního růstu.
vaše neutuchající odhodlání a strategické myšlení vám dláždí cestu k úspěchu. Ať už zahajujete nový podnik nebo postupujete na novou pozici, nebojte se prosadit a předvést svůj jedinečný talent. Z finančního hlediska je příznivá doba pro hledání rozumných investic nebo prozkoumávání nových zdrojů příjmu. Moudře šetřete a zaměřte se na tvorbu rozumného rozpočtu, abyste si zajistili stabilitu do budoucna. Pokud jde o srdeční záležitosti, mohou štíři očekávat směs vášně a citové hloubky. Těm, kteří žijí ve vážném vztahu, přinese tento měsíc intimní spojení s partnerem. Prozkoumejte nové úrovně důvěry a citové zranitelnosti, což vám otevře dveře k většímu porozumění a romantice. Nezadaní štíři se mohou setkat s přitažlivostí, která pohladí duši a může vést k duši transformujícímu partnerství. Nezapomínejte otevřeně komunikovat, protože upřímné rozhovory položí základy trvalé lásce. Vaše zdraví a pohoda budou tento měsíc vzkvétat, pokud budete dávat přednost péči o sebe a udržovat vyvážený životní styl. Věnujte se fyzickým aktivitám, které vás baví, a dopřejte své mysli odpočinek. Cvičení meditace nebo jógy podpoří vaši duševní a emocionální pohodu. Chraňte se před stresem stanovením zdravých hranic a zařazením relaxačních technik do každodenní rutiny. Péče o tělo a mysl vám umožní zvládnout všechny výzvy, které se vám postaví do cesty. A zapište si do kalendáře 10. a 26. říjen, protože tyto dny jsou pro vás nejpříznivější k tomu, abyste se pustili do nových podniků, zahájili důležité projekty nebo položili základy budoucích plánů. Kolem 17. října však buďte opatrní, protože se mohou objevit nečekané problémy. Nezapomeňte zůstat odolní a flexibilní a přijímejte všechny překážky jako příležitost k růstu. Důvěřujte svým instinktům a překonáte všechny překážky, které se mohou objevit. Život je gobelín plný změn a růstu. Přijímejte výzvy, protože v nich se skrývají zárodky transformace. Důvěřujte své vnitřní síle, milí štíři, a sledujte, jak před vámi vesmír rozvíjí své velkolepé divy. Vaše šťastná čísla na měsíc říjen jsou 2, 19, 28, 36, 17 a 5. Střelec. Vítejte, střelci, v dobrodružném měsíci říjnu. Jako ohnivému znamení, kterému vládne Jupiter, již teď nezná vaše nadšení mezí. Tento měsíc vesmír spřádá svá kouzla, aby zažehl váš vnitřní oheň a vybízí vás k objevování nových obzorů a rozšiřování mysli. Nebojte se přijmout neznámé a připravte se na vzrušující cestu sebepoznání. Hvězdy jsou příznivé pro vaši kariéru a finanční záležitosti. Příležitosti zaklepou na vaše dveře a nabídnou vám vzrušující výzvy a potenciál k růstu. Tento měsíc zvažte, zda se pustíte do předvídatelného rizika a vystoupíte ze své komfortní zóny. Klíčem k vašemu úspěchu budou vaše přirozené vůdčí schopnosti a kreativita. Důvěřujte svým instinktům a sklidíte pozoruhodnou odměnu. Pamatujte, že finanční hojnost čeká na ty, kteří moudře plánují a jsou ochotní vynaložit úsilí.
V srdečních záležitostech přináší říjen příležitost k hlubokým vztahům a transformačním zážitkům. Nezadaní střelci mohou zjistit, že je neodolatelně přitahuje někdo, kdo zpochybňuje jejich přesvědčení, což zažehne silný romantický plamen. Ti, kteří již mají vážný vztah, mohou očekávat příliv vášně a citů. Nastává čas, kdy můžete pečovat o svého partnera, otevřeně komunikovat a společně objevovat nové životní cesty. Pamatujte, že důvěra je základním kamenem prosperujícího partnerství. V tomto akčním měsíci je pro vás, milí střelci, zásadní fyzická i duševní pohoda. Zaměřte se na udržování vyváženého životního stylu a upřednostňování péče o sebe. Pravidelné cvičení, zdravé stravovací návyky a dostatečný odpočinek budou vašimi spojenci. Všímejte si jakýchkoliv příznaků stresu a urychleně podnikněte kroky k jejich zmírnění. Nezapomeňte, že zdravé tělo a klidná mysl podpoří vašeho dobrodružného ducha. Šťastné dny pro vás, milí střelci, připadají na 4., 12. a 27. října. Jsou to ideální dny pro zahájení důležitých projektů, stanovení ambiciózních cílů nebo učinění významných rozhodnutí. Dejte si však pozor na možné překážky 15. a 21. října. Klíč k překonání všech výzev spočívá ve vašem neochvějném optimismu a flexibilní povaze. Přizpůsobte se okolnostem a důvěřujte svým schopnostem a zvítězíte. Pamatujte si, že jedinou hranicí vaší velikosti je rozsah vaší představivosti. Přijměte neznámé, jděte za svými sny a nechte se vést svou přirozenou zvědavostí směrem k výjimečnému životu. Jste schopni dosáhnout pozoruhodných výkonů, roztáhněte tedy křídla a nechte svého ducha vzlétnout vysoko mezi hvězdy. Vždyť vesmír netrpělivě čeká na vaše velká dobrodružství. Vaše šťastná čísla na měsíc říjen jsou 1, 12, 21, 30, 38 a 47. Kozoroh. V mystickém měsíci říjnu 2023 se hvězdy seřadí tak, aby vám přinesly spletitý příběh transformace. Stejně jako samotný kozoroh, který symbolizuje vaše znamení, jste připraveni vyšplhat se do nových výšin a zdolat všechny výzvy, které vám přijdou do cesty. S nezlomným odhodláním a kapkou vesmírné magie jistě zažijete vzrušující příležitosti k růstu a sebepoznání. V oblasti kariéry a financí má pro vás tento měsíc obrovský potenciál. Vlivné planety jsou seskupeny tak, aby vytvořily příznivou konstelaci pro profesní rozvoj. Vaše tvrdá práce a vytrvalost se začne vyplácet, protože se před vámi otevřou nové dveře příležitostí. Přijměte všechny nové projekty nebo spolupráce, které vám přijdou do cesty, protože mají potenciál přinést značné finanční odměny. Doporučujeme zaměřit se na zdokonalování svých vůdčích schopností a navazování kontaktů s vlivnými osobami. Pamatujte, že obezřetné a diskrétní hospodaření s financemi vám zajistí stabilní a prosperující budoucnost. Pokud jde o srdeční záležitosti, vesmír pro vás tento měsíc chystá několik překvapení. I ti, kteří již mají vážný vztah, se mohou připravit na romantické týdny.
vášeň a citové pouto budou vzkvétat, což povede k prohloubení vztahu s vaším partnerem. Chcete-li svůj vztah ještě více posílit? Zvažte na plánování romantických výletů nebo věnujte volný čas péči o vašeho partnera. Nezadané kozorohy vesmír vybízí, aby vystoupili ze své komfortní zóny a využili nových příležitostí k setkání s potenciálními partnery. Láska je připravena rozkvést na nečekaných místech. A tak mějte srdce otevřené náhodným setkáním. Péče o vaši fyzickou a duševní pohodu je nesmírně důležitá i pro vás, milí kozorozi. Hvězdy vás nabádají, abyste upřednostnili péči o sebe a vědomě se snažili udržovat svůj zdravý životní styl. Fyzické aktivity, jako je jóga nebo turistika, nejenže udrží vaše tělo v kondici, ale také posílí vaši duševní jasnost. Stres se k vám může snažit vnutit, ale nezapomeňte, že máte sílu a odolnost, abyste překonali všechny obdobné výzvy. Dělejte si přestávky, abyste omladili svého ducha a věnujte se činnostem, které vám přinášejí radost. Harmonická rovnováha mezi prací a odpočinkem vám zajistí celkovou pohodu. V kalendáři si zapište 5., 12. a 27. říjen. Tyto příznivé dny jsou ideální k tomu, abyste se pustili do nových projektů, zahájili podnikání nebo projevili svou tvůrčí genialitu. Drobné překážky se však mohou objevit 17. a 23. října. Nebojte se, protože díky svému neochvějnému odhodlání můžete snadno překonat tyto překážky, které se vám mohou postavit do cesty. Věřte si a přijměte výzvy, které před váma leží, neboť jsou odrazovým můstkem k vašemu konečnému triumfu. S každým krokem stoupáte výš a blíže ke svým snům. Důvěřujte svým schopnostem a vesmír se spikne, aby uskutečnil vaše nejhlubší touhy. Vaše šťastná čísla na měsíc říjen jsou 22, 31, 39, 48, 13 a 2. Vodnář. Milí vodnáři, v říjnu, který je plný života, se nebeské energie nastaví ve váš prospěch. Tento měsíc známý svým nezávislým a vynalézavým duchem vám nabízí úrodnou půdu pro objevování nových území a rozšiřování obzoru. Přijměte změnu, která vás čeká, a nechte se na této vzrušující cestě vést svým jedinečným pohledem. Pokud jde o vaši kariéru a finance, vesmír se na vás tento měsíc usmívá. Buďte připraveni na nečekané příležitosti, které vám mohou přijít do cesty a otevřít vám dveře k úspěchu a finančnímu růstu. Udržujte své inovativní nápady v chodu, protože budou mít u vašich nadřízených dobrý ohlas. Je to také ideální doba pro zkoumání nových cest anebo pro zvažování založení vlastního podniku. Nezapomeňte najít rovnováhu mezi riskováním a praktičností, protože to zajistí dlouhodobou stabilitu a prosperitu. V srdečních záležitostech se, milí vodnáři, připravte na příjemná překvapení. Ať už jste svobodní nebo zadaní, láska je cítit ve vzduchu a čekají vás nová dobrodružství. Vesmír vás vybízí, abyste vyhledávali spojení, která podněcují vaši intelektuální zvědavost a rozněcují vaši vášeň. Navštěvujte společenské akce, zapojujte se do podnětných rozhovorů a nebojte se vyjádřit své touhy.
Pro ty, kteří jsou ve vážném vztahu, je to skvělá doba, kdy můžete rozvíjet svá rodinná pouta a pustit se s partnerem do vzrušujícího dobrodružství. Komunikace bude klíčem k prohloubení vašeho vztahu a k prožití společných blažených chvil. Tento měsíc bude náročný a je nezbytné upřednostnit svou pohodu, milí vodnáři. Až se budete pouštět do nových projektů a realizovat své ambice, dbejte na udržení zdravé rovnováhy ve svém životě. Udělejte si čas na odpočinek a načerpání nových sil, protože vysoká míra nadšení může způsobit, že budete náchylní k vyhoření. Věnujte se aktivitám, které podporují duševní a fyzickou pohodu, jako je yoga, pravidelná meditace a nebo různé energetické praxe. Vyhněte se spouštěčům stresu tím, že se zaměříte na svůj osobní růst a udržíte si dobrou náladu a pozitivní myšlení. 5. a 17. října jsou pro vodnáře obzvláště šťastné dny. Jsou to příhodné okamžiky pro zahájení důležitých akcí, zahájení projektů nebo uvedení dlouhodobých plánů do pohybu. Dejte si však pozor na možné problémy 12. a 28. října. Díky aktivnímu a flexibilnímu myšlení úspěšně překonáte všechny překážky, které se vám v těchto obdobích postaví na cesty. Na své cestě si vzpomeňte na tento citát Ralpha Waldo Emersona. Nechoďte tam, kam může vést cesta. Jděte raději tam, kde žádná cesta ještě není, a zanechte tam své stopy. Přijměte svou individualitu, milí vodnáři, a nechte se vést svou jedinečností směrem k neprobádaným územím. Důvěřujte své intuici a utvářejte svůj vlastní osud, protože hvězdy jasně září na vašeho inovativního ducha. Čeká vás nejen vzrušující dobrodružství, ale i bohatá odměna. Vaše šťastná čísla na měsíc říjen jsou 3, 14, 23, 32, 40 a 40. Ryby. V říjnu 2023, kdy se ponoříte do vesmírných hlubin, si připravte na to, že budete moci rozvinout své tvůrčí a intuitivní schopnosti. Ryby jsou známé svou zasněnou povahou, díky níž jsou přirozeně nadanými umělci a lidmi s velkou empatií. Tento měsíc se vaše imaginativní schopnosti zvýší, což vám umožní zhmotnit vaše nejdivočejší sny do reality. Připravte se přijmout mystickou energii, která vás již nyní obklopuje. V oblasti kariéry a financí se na obzoru objeví čerstvá vlna příležitostí. Váš talent bude jasně zářit a přitáhne uznání a úspěch. Využijte toho příznivého období k předvedení svých schopností a k přijetí nových výzev. Dávejte pozor, v říjnu vás mohou překvapit také nečekané finanční zisky. S trochou štěstí vás toto období může dovést k nečekanému zisku z vašich dříve započatých projektů. Nezapomínejte moudře hospodařit se svými financemi a prozkoumejte možnosti dlouhodobého finančního růstu. Ach, ty srdeční záležitosti, milé ryby. Letošní říjen vám do života přinese okouzlující oázu plnou lásky a vášně. Stávající vztahy se prohloubí, protože vesmírné energie umocní citové vazby. Nezadané rybky se mohou ocitnout i v mdlobách pod vlivem kouzla nových romantických objevů. Ti, kteří již žijí v partnerském vztahu, vyzkoušejte nové způsoby, jak znovu zažehnout vyhaslou vášeň a prohloubit své city.
Nezapomeňte, že upřímná komunikace je klíčem k udržení harmonie a porozumění, a to nejen mezi rybkami. Jako vodní znamení máte hluboké spojení s emocemi. Je důležité upřednostňovat svou emocionální pohodu a najít si zdravá východiska ze stresu. Pro udržení rovnováhy se věnujte více svým šupinám a pochopitelně meditaci nebo tvůrčím činnostem, u kterých si odpočinete. Nezapomeňte naslouchat potřebám svého těla a vyživujte ho zdravými potravinami. Pamatujte, že zdravá mysl vede ke zdravému tělu. V měsíci říjnu pro vás, milé ryby, mají šťastnou energii následující dny. 3., 10., 19. a 28. října. Tyto dny slouží jako kosmická výzva k tomu, abyste se pustili do nových dobrodružství a transformovali své úsilí do důležitých projektů. Nicméně 14. a 23. buďte opatrní. Mimořádná opatrnost vám pomůže úspěšně překonat všechny překážky. Přijměte tajemství vesmíru, milé ryby, neboť v nich se skrývá nekonečné kouzlo. Dovolte své představivosti, aby se vznášela, protože vás dovede k vašim snům. Vzpomeňte si na sílu své umělecké duše a podělte se se světem o své jedinečné dary. Požehnání čeká na ty, kdo se odváží snít ve velkém a důvěřují vesmírnému tanci osudu. Vaše šťastná čísla na měsíc říjen jsou 24, 33, 41, 4, 15 a 5. Na závěr je vhodné připomenout, že horoskop představuje zábavnou a tvůrčí formu astrologického výkladu. Je důležité zachovat při jeho čtení nadhled a nebrat jej jako absolutní předpověď budoucnosti. Astrologie by měla být chápána spíše jako prostředek k sebepoznání a povzbuzení, nikoli jako zátěž či návod k neuváženým rozhodnutím. Je třeba si uvědomit, že předpovědi v horoskopu jsou pouze obecné výklady a neměly by nikoho navádět k nerozumným činům či rozhodnutím. Astrologická předpověď nezaručuje přesné předpovědi a nenahrazuje odborné poradenství. Osud a události, které v našem životě zažíváme, jsou komplexním a mnohdy neuchopitelným průvodcem, který může kdykoliv změnit směřování naší cesty. Míra naší svobody a zodpovědnosti spočívá v našem rozhodování a jednání. Vědomě se zasazujeme o vlastní rozvoj a odpovědné chování. Důležité je udržovat rovnováhu mezi touhou po poznání budoucnosti a schopností přijmout a aktivně ovlivnit různé životní události, které nás čekají. V tomto duchu vám s vesmírným požehnáním přejeme poklidný nástup podzimu, dostatek radosti ze života, plno štěstí, úspěchu a především stálé zdraví.